vyčesaný tanec, aby si nepřeje nic jiného, než aby se to pokoukali a příště pařili s náma. Je to podobný Makareně, je to naše a chceme, aby to uměl celý Boskov. Dobrý večer. Tak přátelé, dneska máme svůj vlastní tanec, jdeme na to, nebudeme to prodlužovat. Je to věc, která třeba mě čekala, abych se naučil přes tento týden, přestože jsem velice zaneprázdněný člověk. Tak já vás poprosím o spolupráci, protože my jsme se s tím celkem srali. Tak já poprosím jít tak dopředu. A budeme na to, jo? Smějte se až na konci, prosím vás. Děkujem. Přátelé, tanec 7.12.2007 v Boskově, poprvé, že? Úplně poprvé, andílkama, čertíkama. A říkám, jde jenom o to, abyste to potom tančili vy s náma a měl to pořádnou atmosféru. Ale pro nás je to velká věc, tak pojďte, vemte to. Mějte to. Všichni jdete nahoru. Prostě jednoduše řečeno jde o spetření naší show. Super, jsem to nečekal.
přátelé, tenhle ten program je naprosto vyčerpán. My máme za sebou první předváděčku našeho originálního DJ Malepeťák DJ Tance. A vy už od pondělí chcete tenhle tanec budete moct naučit dle našeho videa na našich internetových stránkách www.dilyobali.com.